Ty, bude troli problém dneska? No to teda nebude, ty vole. Stačí jedna noc. Já se, ne, já to neudělám. Já to neudělám. Čet, já to neudělám s tímhle nasvícením. Já to neudělám s tímhle. Jo, píči! Tak jako tak musíš do války. Belo, pojď ke mně. Belo? Pozři. Belo, já se jdu zabít. Čet, doslova tohle je konec Twilight 2, čum. Tohle je doslova Twilight 2 konec. Je kde Edward a chce se nechat zabít někde v tom v Římě nebo kde? Na prdel poznáš předověk.